Jaká je souvislost mezi historií Bible a fosiliemi osnatých rostlin pohřbených hluboko ve fosilním záznamu? Podle Bible se trny objevily poté, co první lidé zřešili, v době zvané popádu. Takže osnaté rostliny mohly růst a také skamenět až po pádu. Avšak podle světské geologie jsou tyto fosilie v tzv. Devonských horninách, které mají být staré více než 360 milionů let. Znamená to, že biblická historie ohledně trnů je chybná? Nikoli. Problém je v tom, že světská geologie přehlíží, jak Noemova celosvětová potopa nesmírně ovlivnila záznam sedimentárních hornin na Zemi. Taková katastrofa popádu uložila obrovské vrstvy usazenin, včetně těch, které hluboko ve fosilním záznamu obsahují trny. Fosilní záznam tedy není zápisem evoluční historie Země, ale je především výsledkem biblické potopy a jejich následků. Proto má Bible pravdu, když říká, že trny se objevily až po pádu. To find out more from Creation Ministries International, visit our website creation.com.